Ahoj děti. Na straně 4, nadepsané A4, pokračujeme druhým cvičením. Dívám se na cvičení a ptám se, dokážete přečíst zadání? Zkuste to samostatně, já chvilku počkám. Prohlížej první cvičení a napiš ano, ne. Tak, abych mohl prohlížet první cvičení, tak se musím vrátit sem na stránku, jsem ve druhém, prohlížím první. A proč bych měl prohlížet první cvičení? Podívám se dál a budu číst. Na sále je 15 princezen. Aha! já tam mám zjistit, jestli je to pravda, jestli tam je 15 nebo není, kde pak to asi tak zjistím. Jo, v zadání, tam jsme o tom četli. A já už ty princezny tady vidím a tady je ta hledaná informace. 15 princezen, takže ano, tohle je pravda, na sále je 15 princezen. Píšu, ano. Tak, jedeme dál. Na sále je jedenáct vodníků, takže budu hledat tuhle informaci. Hledejte se mnou, máte? Co jste zjistili? Že je to pravda nebo není? Já jsem tadyhle, tady, tady, tadyhle. Jsou vodníci. Jedenáct vodníků, na sále je jedenáct vodníků, takže píšeme, ano, informace je pravdivá. Tak. No, a pokračujeme dál, tak si jdeme ještě jinou. Je 15 víc než 12, no tak já si tady dám 15, takhle, tentokrát to obtáhnu takhle rukou, a tady 12, tak, taky to takhle obtáhnu, no a jasně vidím, že je to pravda. Ten sloupec je vyšší u 15 než u 12, takže zase ano. No a poslední, co tady máme? Je 12 menší než 11, tak 12 to je tady. A tady 11, ještě obtáhnout na ty ose takhle. Tak. A jedenáct, ale to se teda nezdá menší. To je víc. 12 je víc než 11, takže tohle to není správná informace. Tak, a teď se vrátíme. Jo, a tady to nemám doplněný. Já jsem si to doplnil tam. Takže víte co, zkuste to ještě jednou udělat sami. Tak, přerušte video a vyřešte Zvládli jste? Děkuji. No a já vemu teďka to řešení. Takže jste se přesvědčili, že na sále je 15 princezen, ano, na sále je 11 vodníků, také ano. Je 15 větší než 12, ano, je 12 menší než 11, ne. Tam by správně, kdyby tam mělo být ano, mělo být, že 12 je větší, pozor, takhle, než 11, tak. A co mě napadá teď? Co kdybyste si dali další otázky o pravdivosti, jestli je na sále 10 pirátů? Nebo 9 bílých paní? A nebo je šest větší než čtrnáct? Otázek může být hábaděj.